Nazdar lidi, vítejte u další plešaté akce na kanále PMPlayX se Samem Fisherem a s Radarem. Jdeme se podívat do našeho doupěte, do naší nové vily, k našemu kamarádu Jamiemu, kterého jsme nedávno zachránili z vězení. Trochu se tu projdeme, poslechneme si keci nabušeného rusáka, který nosí zbraň jako kabelku, je lehce zženštělý, to má asi po nadměrném používání jistého alkoholického náboje. Ne, náboje, nápoje, samozřejmě nápoje. Jménem Vodka. Nebo jak Rusové říkají, Vodko. Dobře, jdeme dál. Vypadá to tu celkem útulně, každý tu má vlastní kumbálek. Jamie tu má vlastní postel, jedna bude určitě i moje, mají krásné plakáty, to se cení. A už tu máme rozepři mezi rusákem a mulatíkem. Aha, vypadá to, že tenhle ten nabušený rusák bude náš šéf, jmenuje se Moose. Ale my mu budeme říkat Mouse, protože má krásné, šedivé vlasy. Jak... A teď nám říkal, ať jsme sticha, tak ho poslechneme, nebudeme ho přece srát, že jo. Je to rusák. Jak to vypadá? Náš ruský kamarád nám nevěří. A proto si bude chtít otestovat naše schopnosti. Dobře. Tak jdeme trénovat. Co tu máme? Dokonči výcvik. Ukládá se hra. Tady jdem dokončit výcvik. Vypadá to, že tu máme nějaké lasery. Těch se doufám nemusíme dotýkat. No, neměli bychom, nemusíme, to je slabé slovo. Jsme přece agenti, my se nesmíme dotýkat ničeho nebezpečného. Ale k věci, jdeme otevřít dveře. Jsem si rád hraje s tuhými známky. Zámky. Berte to bez dvojsmyslů, ne jako já. No a podíváme se, sakra. Ty lasery mě trošku znervózňují, pravda. Tak se tu projdeme, vylezeme na žebřík, ano, jdeme správně. Sem chápe dobře, co po něm chceme, chceme líst, lížeme zeď. No a jdeme upevnit lano. A sjet salanem pozdě. Ne jako po alkoholickém dýchánku, ale pozdě. A jdeme dál. Čas nám běží, máme na to 23 minut, to myslím, že bychom mohli stihnout. Nejsem sice žádný profesionální agent jako Sam Fisher, ale určitě to zvládneme. I na nejtěžší obtížnost samozřejmě. A zkusíme slíst dolů. Teda tady to už začíná být čím dál ostřejší. Už apelují i na naší inteligenci. No a pust se sem. Dobře. Zatím to vypadá na volný průběh. Laser nám už líže paty. Jede přímo k nám. Stůj! A poslouchá na slovo a běž zpátky. Super. Pochopil nás skvěle. Je to přece starý dobrý laser. Tak, tady vyskočíme. Jo, vyskočili jsme, dobře, super. A jdeme do další sekvence. A další lasery, no to je skvělé, prostě samý laser. Laser tam, laser sem. Tak už odjeď, super. Zkusíme to tady předjumpnout. Seme. Tak běž, no, tam radši nepůjdu. Laser je docela nebezpečný. A
A máme tu konečně safe. No, zvládli jsme to docela rychle. Získali jsme důvěryhodnost JBA. Sakra safe. Jak se otevírá safe, no tak to nevím. Ale musíme opatrně... Ale bliká nám tu nějaké zelené tlačítko. A, západka zapadla. Tak, teď to máme vzít na druhou stranu. Tak jeď, jeď. A super, jsme i u dalšího zámku. A, máme to v kapse. Otevřeme si safe. A uvnitř je nic, absolutní nic. Ukládá se nám hra. Teď si otevřeme dveře a co tu máme dál? Napíchni se na anténu na střeše. No. Tak jdeme na střechu. Jdeme na střechu, co nám brání. Trochu mě děsí, že se mám napíchnout na anténu na střeše, protože nevím, čím se tam mám napíchnout. A ani na to myslet snad radši ani nechci. Ale vlezeme tam určitě tady po tom žebříku. A máme nahrát trojského koně, aha. Čau kluci. Já nevím, no ale jako asi by mě... Nebo mě můžou vidět. A, sakra. Slyšeli o mě něco? To je... tak. Sakra, tady je ostraha, no. Jak vidno, tak se to neobejde bez komplikací. Sakra. Už jsem tam málem blesk. Dobrý, super, teď je. Mimo dozor. Tak. Jdeme dál. Tak. Musíme jít opatrně a potichu, protože jak nás naši kolegové z teroristické organizace JBA uvidí, tak bude špatně. Nesnáším, když se takhle všichni rozhlíží. Mě to docela znervózňuje většinou. Tak. Kam máš namířeno, chlapče? Tamhle. Tak zajdi za tu kovovou desku. Tak. Super. Tak a my to vám tudy. Bravissimo. Jako správný agenti, tak, co tu máme? Další zámek. Ten byl docela jednoduše otevřetelný. A hackovací minihru. Moje oblíbená. Dej štěnici do antény na střeše, máme hotové. Napíchni se na anténu na střeše, to bychom měli. A co se děje dál? Získaná důvěra. Jako myslím, že tímhle si moc jako důvěry nezískáme, no ale... Fajn. Tak. Tak. Musíme opatrně a potichu po splintrselovsku. Druhá je. Ten agent se tu pořád ochomítá, pořád se otáčí. Docela mě znervózňuje, protože... Doufám, že nejde sem. Ne, nejde, super. Běž po svých, nás si nevšímej. Jsme to jen na obchůzce. Tak. A půjdeme opatrně pryč. Ještě si nás nesmí všimnout tento šešek. Ten pozoruje dalekohledem asi nějaké lidi. Bůh ví, jestli lidi, jestli se spíš nedívá na nahé ženy. Tak. Jdeme dál. Tak. Teď nepozorovaně a opatrně slezeme po žebříku. A zkusíme se podívat po tom počítači, do kterého máme nahrát jakýsi software, jakýsi vir.
Pohledná dáma. Dobře, to si zatím všímat nebudeme, i když je atraktivní, tak nás teď nezajímá. A co tady máme dál? Vypadá to na garáž nebo cosi. A my se potřebujeme dostat k tomu počítači. A zdravím tě. I'm Enrica. I'd love to chat, but I'm a little busy. Jo. To je super. To je super. A můžeš nám říct, jo, ty to tady hlídáš. Dobře. Tak. No, jelikož se nám ztratila z dohledu tato pohledná paní jménem Jessica, tak se tady budeme trošku ochomítat a podíváme se na nějaký počítač nebo tak něco. Vememe to tady asi po schodech. A hlídá to tady někdo? Ne, nehlídá, super. Tak, co tu máme? Sam Fisher. Tak takhle to nepůjde. Tohle budeme muset trošku ošéfíkovat, jestli se sem chceme dostat. Zatím teda netuším jak. No, asi půjdu dolů zatím. Zatím půjdu dolů. Čau chlape, jak se máš? A ty si jdeš po svých, dobře. Super grandiozní, jo, já se potřebuji dostat sem, ne, sem asi ne, když, co tu máme, můžu se tam dostat, sakra, tam to tam hlídá, no, tak rychle se nabouráme, a sakra, no jak to vypadá, trošku jsme to podělali, což se občas stává, takže se na to podíváme znovu a trošku jinak. Teď už se nám to určitě povede. Už víme, kam máme zhruba jít a co udělat. Nebo dobře, nevíme, ale tušíme, a to je hlavní. Tak se proplížíme kolem tohoto hlídače, tohoto čestného muže teroristy. Jehož děti žijou z úst do úst, mají sotva na suchý chléb. No dobře, to už jsme zašli moc do historie tohoto muže. Ale to nás určitě nezajímá. My chceme aktuální dojmy ze hry. A to získáme tak, že ten idiot odejde. Skvělé. Tak. A čau, jak se máš? Já tady jenom... Doháje. No to je jedno. Tak, tady jsme se ho zbavili. Zpraví... No, jak to vypadá, tak nás jako lehce odhalil ten muž. A to nás nezajímá, my bychom se potřebovali dostat podle mě sem, nebo někde tam poblíž. Tam se dostaneme jedině tak, že slezem tento žebřík. Jak to vypadá, tam ten terorista si nedělal moc hlavu s tím, že jsme se tam ochomítali, což je dobře. Jinak bychom ho museli umlčet na trochu díl, než je mu známo. A půjdeme sem dolů. Čau, čau chlape, jak se máš? Můžu, tak jo. Co tu máme? Tady nějaký číselný, to radši necháme. To nevypadá jako něco, co bychom rozlouskli za pár minut. My se potřebujeme dostat konečně k nějakému počítači, někam, kam můžeme nahrát toho trojského koně. Tady to všude vypadá spíš jak vraždírna taková správná, jako třeba v seriálu Dexter, pokud znáte. A kam nás zavede tohle? Ukaž. Jo. No tak,
Tady jsem fakt nepotřeboval, já nepotřebuji opravit auto, proto nalezu do garáže. A tady něco je? Ne, tady máme jenom střelnou zbraň, to nás taky nezajímá. Takže půjdeme vstříc dobrodružství zpátky. Tam si myslím, že jsme byli na dobré cestě, dole u toho počítače. I když nesmí nás pořád nikdo vidět a tenhle idiot už je tamhle, takže by nás ani vidět nemusel. No. Zkusíme si získat jeho... Aha. Tohle je všechno takové... Jak bych to řekl? Neprofesionální... Pán jde pryč a myslím, že už jsem přišel na to, do jakého toho počítače bychom se mohli podívat. Tak co tu máme? E-mail, střelba. Nezajímá. Výcvikový prostor. Nezajímá. Pozastaveno. To nás nezajímá. Tak, chceme pryč z toho mailu. Co tu máme? Tak, co tady máme dál? Musíme to prohledat rychle, přece. Bezpečnost. Bezpečnost. Dobře. Bezpečnost. Dobře. Samý keci. Tohle nepotřebujeme. My se potřebujeme dostat pryč z toho mailu hlavně. A asi i z této místnosti, nebylo by dobré, kdyby nás tu někdo viděl. A... No a co tady sakra máme udělat? Už by mě zajímalo, jako... jakým stylem nebo způsobem mám to či ono dokončit. To vím taky, že máme nahrát toho koně, ale... jak to vypadá, tak zatím nevím jak. A nejspíš v nejbližší době na to ani nepřijdu. Co tady máme? Tady nějaká palérenská pec nebo tak něco? Krásně nám tu efektivně vlají plastové tentononci. Tak. A co ty? Ty tady obcházíš, ale jako k čemu mi to je? Já se tam stejně nedostanu. Tak tady to asi můžeme vypustit, tento prostor, protože jak to vypadá, to nikam nevede. A co tento muž? Musíme si prozkoumat jeho pohyb, protože podle toho pohybu... Aha! Tam máme další hackovací... prostor, nebo jak bych to nazval. A... Dobře, no, jdu do háje. Takže tady asi nemám nic, co pohledávat. Zřejmě mě tu nechtějí. Zhasli jsme světlo, tak teď to vypadá, že bychom se tam mohli teoreticky dostat. Ale musíme počkat na tady toho pána, až nám uvolní cestu. No jen běž zpátky za svým kamarádem. Tak. Ono není zase tak jednoduché prolomit ten kód. Zvlášť když víte, že na vás někdo může koukat. A jdeme dovnitř. Sakra. Jo, máme tu kameru. Že bychom ji obešli? Ne, potrubce. Potrubce. To jenom to potrubce. Vemem to potrubce a díky potrubí se projdeme na truby. No. A co teď? Sakra. Look, jackass, next time you'll call me until you're ready. When I get back, either your server is up and running or I bring a meal down here. Ono nás ví, nebo co? What was that? Jo, ví o nás. Sakra. Takže jsme prozi... Tak to vypadá, že si nás nevšim, že je idiot.
No teď na nás vyloženě kouká. No dobře, tak necháme ho při tom afektu. Jen běž, Jamie. Hodnej kluk. Tak. No my si tu v klidu půjdeme do té místnosti, že ano. Tried to remount the drive. Why the hell did you do that? That's the procedure, right? That's part of the procedure. Did you run all the diagnostics? Not all of them. I mean, it seemed pretty obvious. Obvious my ass. Next time you do a full diagnostic before you do anything else. No, myslím, že si povídají o něčem počítačovém, čemuž nerozumím. Takže nechám, ať sakra sem. Ať se dorozumívají. No a jak to vypadá s tebou? Protože to nevypadá, že ten by se odtamtud jen tak hnul. Ne, určitě jen tak zadarmo, možná mu musíme hodit čokoládu přes bříšky. Ale my nemáme už taky moc času, máme 14 minut. No, nemůžu čekat, než se hne. Od tam prostě půjdeme. Tak. Co ty chlape? Já bych ho potřeboval nějak odlákat, ale... Toho asi odláká. Dostatečně, dodatečně. Super. Co tu máme dál? Číselný kód. Zkusíme ho prolomit. No... 45... 606... 50... 25... Tak. A co teď? Nahraju trojského koně. Tak. Paráda. A co teď? Uložilo se nám to? No a... A radši to rychle projdu. A... Odejdu pryč z této místnosti, přece jenom nejsem tu žádným hostem. Tak. A vrátíme se zpátky. No a... Jo, jdu. Dobře, to jsme očurali docela lišácky. Co Jamie? Jamie vypadá trošku vztekle, ale vše, co jsme potřebovali udělat, tak jsme vlastně udělali. Nebo aspoň myslím, že jsme to udělali. Nebo že bychom ještě něco měli udělat. Zřejmě ne. Nebo aspoň o tom nevím. Podíváme se tady do skříně. Podíváme se do skříně, podíváme na to. Bože. Seme ty, když někdy něco chceš nepochopit, tak to nepochopíš absolutně. Tak,
Ten se vydal pryč. Ještě bychom se potřebovali zbavit Jamieho. A klučina nám nechce nějak odejít z místnosti plné počítačů. Nejspíš si chce zahrát tajně World of Warcrafta. Udělat tam pár levelů. A nebo se prostě chce podívat jenom na porno. To by mě zajímalo, po čem se tam pořád rozlížíš, kámo. Vyloženě, že by mě to totiž jako se líbilo, nebo že... No, sakra. Co teda? Jo. Nazdar. Čau kluci, jak se máte? Já se tady jenom procházím, znáte to. Rutina. Možná ale když jsme nabourali ten počítač, tak bychom se mohli dostat do jistých těch dveří, co jsme se tam nedostali. Protože teď už by mohly být odblokovány. Sam Fisher. A nebo ani ne. Tak tady prostě zasnem. A odejdem. To mám jako celých 9 minut tady procházet jako idiot a nic nedělat, nebo to má nějaký vyšší účel. Možná když půjdeme tady za blondiákem, že by nám třeba něco dal. Ne, to asi nedá. Koho pak tu máme? Čau blondiáku. Čau chlape, ty vypadáš. Měl by ses prospat. Konec konců. Tady už jsme byli. Jo, my už víme, že se jmenuješ Rika, jako nemusíš nám to říkat při každém příchodu. A co po mně chcete, chlapi, jako já se tady jako mám procházet fakt ještě těch 8 minut a čekat na zázrak, nebo nevím, já už vážně nevím. Safe je otevřený, tak jako já bych třeba čekal, že třeba skončí mise nebo tak něco. Ne, nejspíš ne. Tady to otevřít nejde, to už jsme zkoušeli. No... No tak už nic. Tak už sakra, všechno máme hotové. Dobře, protože nechci nadále trápit vaše hlavičky, tak udělám magický střih. Konec magického střihu. Objevili jsme se náhle zpátky u východu saveu a počkáme, co se stane, když vyprší čas. No a ku podivu, nestalo se absolutně, ne, a přišel, konečně nám přišel náš ruský kamarád Moose. A co nám řekneš? Hej blbe. The longer you make me wait, the less I like you. You know that? Now let's see if you're worth waiting for. Not bad. Now let's see how you handle something a little tougher. Come on. A sakra. Vidíme, že nám náš ruský kamarád předkládá pořád výzvy. Tak jdeme za ním. Tak. No a co nás čeká dál? Půjdeme po schodech dolů, proč ne? Zkrátíme si cestu, jsme tady byli, takže to tady známe. Nemusíš nás tady provázet, Muzi. Ale děkujeme. Děkujeme za exkurzi. Tohle vypadá, že budeme mít menší rozhodující se dilema.
I was getting a little tired. I'd like you to meet Cole Yeager. You might recognize him as the pilot from the news helicopter that Jamie was stupid enough to bring here. No. Teď se nejspíš budeme muset rozhodnout. Takže... Co uděláme? Necháme ho žít, anebo ho zabijeme? No. Tohle myslím, že není zas tak klíčové. Takže já si myslím, že to neudělám. Sice to udělali za nás, ale... To nevadí. That's what you should have done. Enrique mentioned something about a super tanker. Did she? Okay. No, jak to vypadá, máme tady menší rozkreslení obrazu, ale to nevadí. Pointa nám neuteče. No a mise je splněna. Tak jsme to zvládli. Já doufám, že i přes určité spožďování a trochu utahanější díl jsme se dostali k našemu závěru. Doufám, že se vám dnešní den líbil. Lajkujte, subscribujte a budou i další díly. Rozhodně se těšte i na další díly, já se s váma loučím. Dobrou noc vám všem, milí diváci, a čau u dalšího dílu.